Většina vědců tvrdí, že se zvířata v životě nenaučí číst. Tak mluví zbabělci. Hey, hey, life in the dream house. Oh, yeah. Life in the dream house. Life in the dream house. A jsme znovu u Malipského teletónu za gramotnost zvířat. Pořadem vás provází Barbie Robertsová. Děkuji, čete. A děkuji divákům, že s námi vydrželi prvních 38 hodin teletónu. Dary od vás přebírají naši úžasní operátoři. Jste s Willou ze Wisconsinu? Též jsem s Willou ze Wisconsinu. Čauky. Jsi tak krásná, jako zníš, protože já jo. Jo, přesně tak, jo. 2 vegetariánské pici s dvojitým tofu a porci slunečnice. Jo, tohle je celé v režii Chelsea, ale poprosila mě o pomoc. A co bych nakonec pro sestřičku neudělala? Většina vědců tvrdí, že se zvířata v životě nenaučí číst. Tak mluví zbabělci. A teď chvíli mluvme vážně. Tolik zvířátek neumí vůbec číst. Není divu, že neumějí číst. Z Barbie se totiž ukoušou nudou. A kůň říká, z té uzdy mám bezuzdnou radost. Ryane, musíme ten teleton zrušit. Teď přijdou na řadu repové variace myč. To je snad vtip. Řídím se Malibu bez střechy. Nakupuju hadry na panenky. Do vln vrhnu se pak do mlíčňáku. Každý den v Malibu je v pořádku. V následujícím čísle vystoupí Summer se 14 míči na basketbal. Jsme na řadě my. Jeď, Ryane. Všemi milovaná. Všemi milovaný. Jo. To je snad vtip. A lidé jsou ze mě okouzlení. Ach ne! Haló? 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 Další dražební položkou je Randes Barbie. Barbie, ty lidi mi slíbili tolik, že už teletónu nebude nikdy třeba. Jo! Přátelé, tím končí náš teleton a nezapomeňte nechat kastrovat své mazlíky. Teda, berte je do knihovny. K-A-R-S-O-N. Mám to. Teď mi nadiktujte číslo kreditní karty. Aha, fajn. 3, 4, 1, 9. Aha. Ne, díky, Chelsea. Teda, chci říct, slečno.